Ne. Chtěl jsem natočit nějaký vtipný intro o Pstruhovi, ale kašlo. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa po cestě do práce. Podle titulku vidíte, čeho se to týká. Zase to není o Pstruhovi, tak sorry. Jenom tímhletíma videama třeba chci ukázat to, že prostě to berete strašně moc vážně všechno, jako vy hejtři a tak, jo. Samozřejmě, že to, co Pstruh udělal, jak to dopadlo, tak to vážný je, jo. A to jsem nikdy nepopřel. Ale třeba to, jak jako já o něm mluvím a Rytíř a tohle, tak prostě to je nějakým způsobem nadsázka, že jo. Taková básnická nadsázka, jo, tak si to vědomte. Já nejsem nějaká pubertální faninka, která zbožňuje svýho idola. Ale mám prostě svůj život a svoje zájmy a YouTube je prostě, že jo, povrchní zábava, jo. A já to taky beru jenom nějaký jako odreagování. Takže tak, to je jedno. Jdem na to. Dneska tahám žolika, já už jsem to jenom natáčel, ale letadlový režim. Známe se. Takže to natáčím znovu, ale tentokrát to bude i lepší, jo. Je to o anime. Což je jeden z těch mých, jedno z mých klíčových slov, co mám i záhlaví kanálu. Toto je takový speciál pro Tomáše Fuka, který je velký otaku, ne jak já. Takže uvidíme, jestli nějaký anime z toho mýho výběru ho překvapí. Je to takový top 10 mých anime, který jsem vybral. A když jsem to točil poprvé, tak to mělo přes 20 minut, to bylo úplně šílený. Takže já to teď vemu stručně. A má to takový systém. Ke každému anime trochu něco málo řeknu, nějakou jednu specialitu, trošičku naznačím příběh a pak řeknu vždycky nějaký něco kladného a záporného o tom anime. A budou tady nějaký prostřehy, který se mi podaří potahat, nějaký trailery a tak. Tak jo, tak jdem na to. Začneme anime, kterým jsem já vstoupil do tohohle světa. Jednou jsem seděl ve svým pokojíčku, ještě u rodičů, večer už, v takový náladě a prostě jsem si pustil Ghost in the Shell a úplně mě to rozštípalo, jo. Je to science fiction, což si mám rád a prostě ta atmosféra tam a ta hudba, jak to je celý postavený, tak úplně jako super. Když jsem to dokoukal, tak jenom mě bušilo srdce. Jo. Takže kdokoliv chce začít, tak tohle je třeba taky dobrý vstup, ale mám pak lepší anime na vstup. Ta specialitka k tomuhle je, že o Ghost in the Shell má super videa týpek, co si říká Nerdwriter, anglicky mluvící youtuber, v popisku máte odkazy na něj, který točí takový intelektuální videa, takový jako eseje. A na Ghost in the Shell tam má dva úplně hustý rozbory, jako o té estetice a tak. Takže to určitě doporučuju na skouknutí, pokud znáte Ghost in the Shell, máte rádi. Co tam je kladného na tomhle anime, je právě ta atmosféra, jo, tak jak to je postavený. A jak to působí na toho diváka, tak je to úplně jakoby super, jo. Nehledě, prostě, já nevím, nějaká starší animace a to, že to je kyberpunk a tak, to prostě úplně zapomenete. Ta atmosféra je úplně dechberoucí. A já něco záporného, co tam není úplně ideální, je, že to je takový jako složitější asi na pochopení, jo. Jsou tam spíš takový náznaky a jakoby ta zápletka, musel jsem to dělat asi dvakrát, aby mě to celý se cvaklo, jo. Takže tak, to může trošku jakoby odradit. A ty další díly jsou ještě víc takový filozofičtější, ty jsem ani nebyl schopný dokoukat. Tak jo, jdem dál. Miyazaki, to není anime, to je režisér anime. To je kultovní japonský režisér prostě anime, takových filmů, ani to nejsou seriály, tohle je speciální položka, jo. A specialita o něm, o Miyazaki, když se ho najdete na ČSFD nebo se podíváte na link v popisku, tak všechny jeho filmy jsou červený, jo. A má jich prostě před 20, je to fakt super. A jsou to filmy a jsou hodně takový jakoby i dětský pro děti a těším se, až to budu moct pustit svým dětem. A je to strašně atmosférický a strašně takový prostě, no já to mám jako pusko, tak to řeknu rovno. Jako kladná věc, že to úplně pohladí na duši, jo, že to je fakt tak jakoby melancholický, šťastný a prostě je to krásný, jo. A i to má takový jako pozitivní poselství a třeba Princezna Mononoke, jo, filmy, co natočil. Princezna Mononoke je známá, já spíš bych řekl Cesta do fantazie, to bylo první, co jsem od něj viděl. A pak spoustu dalších můj, jsou Setororo a Čarodějka Kiki a tyhle ty věci. Něco je víc dětský, něco méně. Co je trošku negativního na Miyazakim, že to je takový až moc japonský.
Jo, to je dobře vidět na ty cesta do fantazie, že prostě evropský divák ty jakoby obrazy moc jako nepochopí, ty draky různý a ty jejich takový, tu jejich mystiku, ty různý jakoby duchy a přízraky a tak jo. Je to prostě místama fakt až moc japonský, že to člověk prostě nepochopí. Ale to se dá překousnout velmi snadno. Všechny tyhle anime, o kterých říkám, tak prostě ty negativa rozhodně neznamenají, že se na to nedá koukat nebo něco, jo. To vůbec ne. To jsou prostě jenom, že na všem je nějaký černý puntík. Tak. Třetí. To je anime, který doporučuju vřele pro všechny, který prostě by si anime nikdy nepustili. Jo, já jsem neřekl na začátku, proč se na anime dívám, tak to můžu říct teď. Bavíme se o Death Note. Mě anime baví prostě, že to je pro dospělý, jo, je to komiks, ale je to hodně pro dospělý, ty témata tam jsou takhle vážně dospělý, dokážou být. A hlavně se mi líbí, že to je takový jakoby epický až patetický, ty emoce z toho tryskají a tak a to člověka prostě pohltí, ve mně to rezonuje. A pak ty souboje tam, animace, jo, protože prostě třeba není pořádný fantasy film, nebo seriál jako hraný, nebo jako západní, tvůj Warcraft jsem neviděl, no dobře, Hra o trůny, to je zase ta politikařeně, ale takový ty prostě jako souboje a tyhle ty jakoby hrdinský fantasy, co si člověk dočte v knížkách, tak to je jenom anime. No ale Death Note, ten je úplně o něčem jiným a proto je to super anime takhle na vstup, já jsem to pustil kámošovi, který prostě anime nikdy neviděl a už pak dál ani na něj nekoukal, ale Death Note zhltnul prostě za 3 dny to zkouknul, protože byl úplně tím uchvácený, jo. Mluvil jsem o čem, jak Ghost in the Shell? Jo, že to je nějaký sci-fi, no já jsem chtěl říct, o čem to trošku je. Death Note je o tom, že Shinigami, což jsou takový bohové smrti v Japonsku, tak jeden z nich, náhodou upustí svůj zápisník smrti, který funguje tak, že když do něj napíšete jméno, tak ten člověk umře. No a najde to ten hlavní hrdina, který to zjistí, že on to tam je napsaný, takže to jako vyzkouší a zjistí, že to funguje a taky zjistí, že jako s tím nemá morální problém, jo. Takže se z něj stane prostě jako bůh, který prostě vraždí zločince a tak, no. A je to hustý a jde po něm pak strašně hustý jako vyšetřovatel a mazec. A co jsem k tomu chtěl říct? No, že to je asi ten vstup do anime, tak to jsem řekl. A co tam je super, tak je, jak to je strhující, jo, to je něco, jak když jste koukali na Lost, na Ztracení nebo tak, podíváte se na jeden díl a musíte se koukat na další. Jediné, co vás od toho otrhne, je, že prostě upadáte do komatu, že jste nevyspali. Jo, je to naprosto strhující a fakt super, to je jako jedno z nejlepších, jako co se týče příběhu a obecně je to i takový jako realistický, není to žádný fantasy nebo tak úplně, no tak jako jsou tam ty andělé smrti a tak, no. Co je trošku záporný, co musím říct, je ta druhá půlka, jo. My když jsme se na to koukali třeba po druhý a po třetí s ženou, tak jsme to koukali vždycky do té půlky, kde je takový velký zvrat. To nebudu samozřejmě spoilovat. A potom už to je trošku jako naprt, no, ale tak člověk to z povinností dokouká, to je fakt velká škoda. Jo, kdyby to típli v té první půlce, tak nakonec to je dobrý, no. I když to nemá pak konec, no. Takže tak. Tak, čtvrtý anime, to jsem zjistil, že je prostě fakt moje nejoblíbenější. Jo, ono se to strašně těžko říká. To je jak u knížek, když chcete říct nejoblíbenější knížku, když jich máte tolik. To je dobrá zácpa. Tak tohle je prostě nejhustší, jo. A je to Hagane no Reikinjitsushi, neboli Fullmetal Alchemist. Samozřejmě to nemá český název. Fullmetal Alchemist Brotherhood, ta druhá série z roku 2009, ona je ještě z 2003. Ale ta z 2009 přesně kopíruje mangu. Manga jsou jakoby časopisy, anime je animovaný seriál a manga jsou časopisy většinou černobílý, čtou se zprava doleva. A většina anime má svoji předlohu v komiksech. No a tohle, tenhle druhý díl, nebo ta druhý remake, Fullmetal Alchemist vznikl přesně podle té mangy, ne jak ten první, který měl svůj příběh. A je to prostě nejlepší, a co k tomu říct, jo. To, co prostě po tom anime chci, tak to tam úplně je úplně našláplý, to je úplně mazec. A hlavně je to hustý tím, jak to je to fantasy. Jo, ty souboje tam, ta magie a to je dokonalý, jo. Takže tam je super příběh, animace, postavy, prostě je to úplně nejlepší. Takže co k tomu říct? Plusko, že to je, zároveň je to jako epic tady mám, jo, je to jakoby zas strhující, no prostě ty souboje, jak to je prostě natočený, jak to je ty jednotlivý scény, jak jsou prostě kompozice a ta hudba do toho, tak to je prostě úplně fakt krutopřísný, nebo něco takovýho.
Tyjo, negativum. To jsem si musel poradit s manželkou, já jsem to na to nemohl přijít, co je na tom špatného, protože to je tak dokonalý, že se tam nedá skoro najít nic špatného, ale jakoby nakonec jsme našli. Je to takový jako patetický, americký to je, jo. Některý díly jsou fakt vložně takový, že si krutíte hlavou a celkově jak to pak jakoby dopadne a je to prostě takový patos, jo. Ale tak jako když... To v tom anime je typicky je, jo, to tam bývá prakticky vždycky, ale tady je to trošičku víc do toho, do té Ameriky, no. Tak jdem dál. Myslím, to bude dlouhý, ty vole, ach jo. One Piece, další. Teď mám takovou sérii, takzvaný shounen anime, což jsou takový jako anime pro kluky, kde jsou vždycky nějaký souboje a sledujeme toho, jak hlavní hrdina se postupně vyvíjí a je silnější a tak. Takže One Piece je jedno z toho. Asi na těch shounenů, co jsem já viděl, tak bych tohle doporučil, jo, protože to má velký výhody. To je o týpkovi, co se chce stát pirátským králem, takže to je jakoby po pirátech a tak. Ale tím se nenechte odradit, je to Japonsko, jo, takže tam se pak dějou jiný věci. A on má takový speciální schopnosti a další lidi tam mají speciální schopnosti, ale třeba druhá nejsilnější postava v jeho posádce nemá žádný speciální schopnosti, jen prostě brutální šerpíř. Takže to je rozhodně super. A z těch právě z těch soubojových bych tohle fakt zvolil. To, co je na tom kladný, jsou právě ty postavy jednotlivý, které jsou fakt jakoby specifický, krásně se buduje ta jejich psychologie, jsou tam různý zvraty a oni se stávají silnějším. A prostě najdete si, každý si tam najde svýho sympatiáka, jo. Žena tam měla svýho, já zase měl svý oblíbený a tak, jo. Tak. I ty záporáci jsou prostě přehnaný a je to super v tom, no. A co je záporný na tom, je to prostě jaký nekonečný, to furt běží. A už to má zase několik sérií a to je klasický shounen, něco jak, já nevím, Dragon Ball, Naruto, to jsem ani neviděl, jo. Ale prostě je to dlouhý a pak už se to, jakoby, už to vykrádá samo sebe potom, jo. Ale prostě těch prvních, já nevím, 10 sérií, nebo těch prostě ten, spoustu toho, těch prvních dílů jsou super. Další, Hunter x Hunter, to je zase takovýhle shounen, takový sevřenější anime, nemá to tolik dílů. A to je dobrý, to je takový, ten název je úplně takový trapnej. Protože to je jako souboj hunterů proti sobě. Jo, i ten úvodní díl je to strašně takový zdání klame, jako. Že si říkáte, tyhle, to je trapný, to je úplně, jakoby úplně nepokrytě je to o tom, že ten hlavní hrdina se chce stát nejsilnějším hrdinou, jo. Jakoby je to úplně trapný v tomhle tom, jo. Ale prostě to zdání klame. A ten příběh se pak strašně rozjede a pak ty souboje a ty postavy a je to prostě super řemeslo, jo, to je to pozitivum. Je to prostě krásně řemeslně udělaný anime, paráda, jo. To na to bych teď nedal dopustit potom, co jsem to dokoukal. Má to prostě, je to dokončený, je to prostě super. Sympatický. Záporný ten rozjezd, jo, že musíte to překousnout a nenechat se odradit tím, že to se tváří fakt jako trapně, no, z začátku, ten příběh a tak. Další anime, to je taková specialitka, jmenuje se to Samurai Champloo a to je takový mix hip-hopu a anime, takže je k tomu takový hip-hopový soundtrack a i ty postavy mají takový rozláčný pohyby a ta estetika je taková prostě, jsou tam různý sprayerský prostřihy a tak, takže jakoby esteticky je to úplně našlápí. A i ta hudba do toho je to prostě parádní jízda, jo. To jsem, když jsem říkal ženě, že to budu točit, tak ona, a máš tam s tou slunečnicí, že to tam jde? A říkáme, jo, mám. Jo, se to taky strašně líbilo, viděli jsme to několikrát, jo, je to takový komornější příběh, ale prostě super. Zase tady ocením to kladný, to řemeslo, jo. Je to něco úplně jiný řemeslo, než ten Hunter x Hunter, jo. Tohle je prostě takový, jakoby, současný a prostě fakt se to povedlo, jo. Když si řeknete hip-hop anime, že to bude divný, ale jako povedlo se to, no. A záporný je to prostě kratší a je to takový povrchnější ten příběh. Jo, je to hodně zaměřený na tu liriku, na tu estetiku a ten příběh jako jo, funguje, ale a je to krátký, ty vole, to je tak dobře udělaný, že by to mohlo mít několik sérií a bylo by to furt super, no. Tak, další. Berserk. Tohle je hustý anime, to z toho taky vyčnívá, ono všichni jsou hustý. Ten Berserk je specifický tím, jak je to strašně temný ten příběh. Jo, že takovýhle anime jsem fakt jako nezažil, já jsem za toho tolik neviděl, dobře. Jo, ale já nevím třeba Kuroshi Tsuji a pak další takový, který jsou jakoby o nějakých démonech a ďáblech. Tak tohle je fakt jako mazec, tam prostě jsou i ty pozitivní postavy, jsou prostě jsou takový jako temný, mají různý šrámy a je to temný svět prostě a je to o nějakých
čtyřech zlech a démonech a ten hlavní týpek potom v té manze je právě, je, má nějakou prostě značku démona na sobě a je to prostě celý takový jako démonický. Ale jak to je udělaný, tak je to prostě strašně zneklidňující, když se na to díváte. Zvláštní je taky to, že vznikla nějaká první série, která už je starší a má i horší animaci, je taková jakoby obič, ale ta je prostě kultovní. A teďka vzniká v současné době v CGI jakoby další pokračování, který jako docela jde, taky se mi líbí, ale je to prostě strašně proklínaný právě těma fanouškama, že to prostě zprznili, no. Ale jakoby ta temnota v tom novém zpracování je ještě víc jako cítit, je to fakt takový prostě strašidelný jak nějaký horor. Takže kladný na tom je opravdu ta originalita, podle mě toho prostředí a toho světa. A i ty postavy prostě jsou nějakým způsobem svý a i to zpracování je to hodně dospělý anime. Jo, a to je to fakt vyčnívá. No a zápor je ta animace. Ať už v té původní sérii, kde ta animace je taková jednodušší, což u toho anime já docela chci, ale tady jsem to překousal a stálo to za to. A v tom novém je to zase ta počítačová animace, která je taková chaotická. Zase dobrá, že to jsou takový krvavý efekty gore, ale není to úplně ono. Trošku jsem to zrychlil, dobrý. Další, devátý, jsme, teď se blížíme do současnosti. Zbývají dvě anime, které jsem viděl nedávno. Tohle je One Punch Man. Já jsem na Instagram dával jednu fotku, že jsem na to koukal. A to je zajímavý anime, protože je to úplně jako z 21. století, jo. To je prostě úplně jakoby takovej vybroušený klenot, který si bere prostě to nejlepší z anime a vytváří takový malej sevřený příběh prostě. A já jsem si čet, o čem to je, že ten týpek jako každýho porazí jednou ranou, to se dozvíte taky. Tak jsem si říkal, to bude trapný a to bude takový jako to. Ale pak jsem do toho šel, protože jsem si říkal, ty lidi na tom něco musí oceňovat, jo. A když už to anime sleduju, tak musím být trošku jakoby znát tu popkulturu, že? Tak jsem si to pustil a prostě jsem se vůbec nesklamal, to bylo super. Jak to je pár dílů, tak to krásně stačí, snad bude další série, ale protože to má úplně otevřený konec. A jak to je udělaný, je to paráda, hlavně ty souboje tam, ty vole, jestli byl Hagane no Reikin Jitsushi, Full Metal Alchemist, jakože epic, tak tohle je úplně nejvíc epic, jako, to je fakt mazec. Pokud vás baví jako souboje a nechcete tolik příběh a chcete jenom takovouhle jízdu, tak One Punch Man je úplně, ty vole, to je ono. To plusko jsou právě ty souboje. A nejenom souboje toho hlavního hrdiny, ale právě i toho druhého, takového kyborga, prostě to úplně, ty animace, a jak to je, to je fakt úplně esence toho anime, toho prostě, co se nám na těch anime soubojích líbí. Zápor je to takový jednoduchý, povrchní to je, jo, hodně, jsou lidi, kterým se to fakt nelíbí, že to je takový, jakoby, jenom právě o těch soubojích a že ta zápletka je taková jednoduchá a že ten příběh je takový jako trapný a že to je takový vynucený a tak. Takže to tam je, ale prostě, když nechcete úplně jakoby super, na super příběh jsou jiný anime, jo. Tohle je fakt taková jízda prostě v super grafice a tak. A blížíme se k závěru. To nejlepší už jsem řekl, jo, Full Metal Alchemist, ale tohle je taky super. Je to Shingeki no Kyojin, souboj titánů, teda souboj titánů, útok titánů. A tak on titán. Tak co jako, ty vole? Na co čekáme? Teď s tou dodávkou bych v pohodě jako projel. A místa dost. To pak střihnu. Tak jo, jdem k tomu zpátky. Poslední, co jsem říkal. Shingeki no Kyojin. A tak on titán. To je teďka hodně současný anime. Teďka skončila druhá série. Všichni jsou úplně nadržený na třetí sérii. A je to, já jsem si tady dal poznámku, takový HBO anime, jo. Je to prostě, umírají tam ty hlavní postavy a je to prostě takový jako dramatický. Na dvou stranách parkou dvě auta, ty vole, tady vůbec není žádný parkoviště. Ach jo, takový hezký anime mě pokazuje tady blbý auta. Takže říkal jsem HBO anime, jo, že to je prostě takový taky strhující a epický a ten příběh je originální, super a ty postavy tam se jakoby rozvíjejí a ten příběh je strašně překvapující, že tam jsou prostě, každý díl končí nějakou pointou, aby vás to lákalo dál, jo, že to je tenhle ten prostě styl toho vyprávění, jo, jak byly Lost a tyhle, jak ty novodobí seriály a je to přijatý právě do anime, takže to je super kombinace, že na to anime se tohle hodí. To je taky už z jádra takový epický.
a zase ty souboje a tak. A ten příběh je docela zajímavý o tom, jak tam jakoby bojují s těma titánama a tak. Je to takový, no sci-fi to není, ale je to tak jakoby fantastický, že to nepobíráte. A naštěstí se v té druhé sérii, která už je k dispozici, už leco se jako odkryje, že se dozvíte, že vás to tak jako nedrásá. Ale stejně všichni těší se na třetí sérii a lidi, co se nemůžou dočkat, tak už začali číst tu mangu, protože ta je napřed. Protože ta třetí série bude až někdy 2018. Takže kladný na tom je, že to je zase strhující, jo. Je to prostě, tím myslím to, že se podíváte na jeden díl a musíte se dívat dál a dokoukat to celý dál a dál. A to je nejhorší, protože to jsou jen dvě série a když na to sednete, tak to máte prostě za dva dny zkouknutý, že? Ale stojí to za to. A co je negativní? Na spoustě dílech je vidět, že na to neměli moc peněz, takže jsou odfláklý animace. Takový tam jsou použitý jako nějaký náhražky, které jsou strašně vidět, ono tady třeba v tom Berserku. Ale tam to jako tolerujete, protože tam to sedí do té estetiky. A je to dobře udělaný, ale tady to prostě je fakt, některé ty animace jsou fakt jakoby šílený. A taky je špatný to čekání na ty sezóny právě, protože ten díl, jak je strašně nahuštěný a strašně se tam něco děje, tak chcete vidět, jak to bude dál, jo? Že ty série nejsou sevřený. Celý ty dvě série se odehrajou vlastně ve dvou dnech asi, jo, v tom světě. Takže to čekání je na tom špatný, no. Tak jo, jsme na konci. Zase další video, ale tak vám to asi tak často nevadí. Napište mi vaše oblíbené anime, klasika, napište tam ty svý... A napište dlouhý seznamy, napište třeba nějaký jedno, dvě, který byste doporučili. I s ohledem na to, co jsem já, o čem jsem mluvil, jakoby, že poznáte, co se mi líbí. A já pak třeba něco zkouknu, já jsem teď jsem chtěl něco rozkoukat a nelíbilo se mi to. A ještě chci říct, že jsem samozřejmě viděl dalších X anime, teď mě napadl Code Geass třeba, nebo různý takový, jako viděl jsem jich hodně. Nelíbí se mi ty mecha anime, samozřejmě se mi nelíbí anime ze středních škol, jak teď kouká Tomáš na něco, mě posílal odkaz, ty vole. Jo, zase takovýhle otaku nejsem, já si to v tom záhlaví změním, jo. Že to já nejsem zase takový praštěnec. Ale jako kdybych měl třeba nějaký cosplay, tak bych si to vzal teď na to natáčení, aby to sedlo. Tak jo, tak mi tam napište. Like, dislike, dejte, jak potřebujete. Pokud je to první video, co ode mě vidíte, tak se mrkněte a dejte když tak odběr. Anime, ale to je moje první video na anime, jo. Takže uvidíme, jestli budeme něco točit dál. Chtěl bych, ale. Jo, protože to je zase důležitá věc v mém životě. Nejenom pstruh, ale i anime. Sdílejte mě, teda sdílejte. Odebírejte mě na Facebooku, hlavně tam píšu hodně. Na Instagramu občas hodím nějakou fotečku s rodinkou a tak. A na Twitteru. A to bude všechno a těším se na další video, který asi zase ještě nebude obstruhový, protože já chci počkat, až to Carlos vydá to svoje a musím si to pořádně připravit. Myslím, že o víkendu se k tomu dostanu, protože abych to natočil tak, jak chci. Takže jo, takže se uvidíme u dalšího videa. Ciao.